Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u našeho magazínu. Tentokrát je celý z Mohelnicka, kam vyjela na jednání Rada Olomouckého kraje. Setkání se studenty, zástupci neziskových organizací, sociálních služeb, s podnikateli, starosty obcí, prohlídka významné firmy. To byly hlavní body programu, který má zblízka ukázat problematiku regionu. Začal hned ráno debatou ve Střední průmyslové škole elektrotechnické v Mohelnici. Ten trend, že se všude dělají cyklostezky, jestli se plánuje něco třeba tady v okolí Mohelnice. Cyklostezky nejsou v kompetenci kraje. Vždycky je to v tom katastrálním území té obce a ta si plánuje výstavbu cyklostezek. Olomoucký kraj pouze těm obcím přispívá na výstavbu. Proč v gymnázii A ve společné části mají jako stejné požadavky na náročnost, jako my ze odborných škol, když nemáme tolik třeba hodin toho českého jazyka? Je nadaný, jak je dobrý, může na vysokou, ale může také do praxe a pak teda nepotřebuje mít maturitu s češtiny, když to přeženu a absurdu. Takže by to mělo být jinak. Je na rozhodnutí ředitele, jaká bude dotace, zda bude minimální dotace, třeba českého jazyka nebo maximální dotace. Pan ředitel přes tomu počtí hodin asi zřejmě na odborné předměty. Padaly dotazy na opravy silnic, slučování škol i jak získat peníze na vlastní sportovní akci. Když bych splnil nějaké podmínky, tak i já v 17 letech bych mohl od kraje dostat nějakou dotaci. Můžete si udělat akci pro své pět přátel, že to vlastně zaplatíme. Ale aby tam byla nějaká návštěvnost a aby to mělo nějaký dopad a nějakou kontinuitu, takže třeba se hodnotí i jestli je to první ročník nebo 50. ročník. Jo. Ale teoreticky odpověď je ano. Já si myslím, že to bylo přínosné a že jsme se dozvěděli hodně věcí, které nás zajímaly. Olomoucký kraj je zřizovatelem 115 středních škol a každá něco potřebuje. V této je připravena krajská investice za 4 miliony. Máme pro letošek slíbenou akci propojení všech tří budov, to znamená tím propojovacím krčkem. Druhá akce, která je tady ještě, to je za vámi, tam je demolice starého objektu, no a pak následně vybudování nějakého sportovního, no nechci říct areálu, ale aspoň hřiště. V Lošticích si krajští politici prohlédli domov u Třebůvky, který poskytuje sociální služby pro 45 klientů se sníženou soběstačností. V loňském roce jsme obdrželi 26 žádostí, ale nechceme to naddimenzovávat na úkor toho, aby jsme ti uživatelé přišli o své soukromí. To znamená, že každý uživatel má svoji bytovou jednotku, kde žije, protože v minulosti se nám ukázalo, že soužití dvou dvojic v jednom bytě je náročné. Setkali se zde také se zástupci neziskových organizací. Naším největším požadavkem je asi momentálně nějaká finanční podpora z hlediska zázemí, protože bychom potřebovali zařídit toalety a pitnou vodu v naší klubovně. Byli tam zástupci hasičů, ti už mají svůj zaběhlý dotační program a myslím, že mohou být spokojeni. A pak samozřejmě jsou ty spolky a jiné neziskové organizace. Olomoucký kraj ufinancovat všechno nemůže. O tom byla hlavní diskuze, vždycky o penězích. Krajští radní postupně projíždí všechny regiony. Součástí programu je pravidelná návštěva významného zaměstnavatele. Tentokrát to byla firma Siemens, která v Mohelnici při výrobě elektromotorů dává práci 2000 lidem. Diskutovali jsme, a to je to zásadní téma, kde vzít další zaměstnance. Diskutovali jsme právě v této spojitosti i nějakou úlohu Olomouckého kraje v rámci učňovského a středního školství. Zdejším firmám, jako i jinde, chybí zejména technické profese. Na jejich podporu zde proto vznikl nový projekt, nazvaný Učte se za peníze. Účastní se ho 4 střední odborné školy a 8 společností. Pro studenty, kteří se rozhodnou studovat učňovské obory na vybraných školách, s kterými máme spolupráci, a budeme jim poskytovat stipendia ve výši od 1 do 2000 korun měsíčně. Kdo bude mít dobrý prospěch, bude mít stipendium i na prázdniny, případně i dál při studiu na vysoké škole. Podmínkou je docházet do smluvní firmy na praxi a vykonávat v ní letní placenou brigádu. Ano. Je to smluvně vázáno. Máme to ve smlouvě, kterou s nimi uzavřeme, že jim garantujeme po skončení studia nástup k nám do firmy. Hlad zaměstnavatelů po technických profesích potvrzuje i ředitel Mohelnické elektroprůmyslovky, když loni 25 absolventů odcházela po maturitě do praxe. V podstatě na každého by vyšly aspoň 2 nabídky práce.
což nepamatuju za několik posledních let, nepamatuju takové množství nabídek na práci. Projekt Učte se za peníze startuje na Šumpersku 1. září. Olomoucký kraj, ačkoliv poskytuje vlastní učňovská a středoškolská stipendia, přislíbil, že pomůže tuto iniciativu rozvíjet. A to je všechno, mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na viděnou.